OK, takže zdravím lidi, budu vás u svého nového videa na svém druhém kanále, takže pokud jste nový, tak dejte like od brsnečkem. Samozřejmě můžete použít i supporty kredit od mrbuba99 Fortnite v item shopu, já vám děkuju a můžeme jít rovnou na video. Když se zasněš, odstraníš Brawl Stars. Tak jo, takže tady se je název tohle videa, takže já to nebudu zdržovat, pojďme asi rovnou na to, o čem to bude, prosím pěkně. OK, dynamit, aha, Počkej, co? Ten Daryl jak zachránil, a to nebylo, jako u toho se nebylo asi smát, jako kámo. Ok. Ok, on žije, furt. Wow, ok, furt žije. Ok, a já jsem se nedosmál, ale ještě jsem se nedosmál, jenom jako, je to humorný, ale... Ok, dobře, ale to nebyl smík, jako nějak velký, ok, ještě nebudu mazat Brawl Stars, ok? Dobře, až na konci videa, uvidíme, jak se to s ním. Počkej, jak to se tady stane, prosím vás, Dynamite má umřít, nebo? Oh! Tak tohle bylo dobrý. Ok, Shelly proti botovi. Co? Jsem vůbec nebo... Dobře. Ne, nesmíl se, ne. Ne, nezasmál jsem se, sorry kamo. Jak oponenti používají... Ok. Dobře. No, ale prohráli. Jak mý brawleri používají... Ne. Ježiš, ne. Dobře, u tohle jsem... Chámo, u tohle jsem se zasmál, dobře, přiznám. U tohle jsem se zasmál. Klidně ten Brawl Stars ostraň, jestli chcete. Oh, bull, no. Ježiši Kriste. Chámo, jako kdo tohle co vymýšlel, prosím vás. Řekni mi někdo. Tohle je... Jako je to vtipný, ne, jasno, jako nebudu říkat, že ne. Ok, speed. 8 bit je speed, jo, 8 bit. Já to není úplně nejrychlejší brawler, který ho znám. Asi seš moc, musíš možná trošku jít dozadu, kámo. Trošku jít dozadu možná bych šel, nebo já nevím. No, takhle to jsou vývojáři Supercellu, když ho dělají tady to. Aha, o ne. Ne. No, to jako, to. To je šme. To jsou šmejdi, kámo. Tak tohle bylo dobrý. No, dobře. Ne, ninju... Ježiš, co tam děje? On to vy... On ho fakt zabil. Počkej. Kámo. Ten El Primo! Ok, on vyhrál hru, tenhle El Primo. Tak ten El Primo... Ok, a můj El Primo. Ukaž, to je tvůj El Primo. Ježiš, ne. Kámo, tady si... Ježiš. A... Dobře, ok, tohle je vtipný trochu, jo, sorry. Edgar a Leon, tak se to se stane. Ne, to je Edgar a... Ne, Leon a Leon, takže se to kecám. Dobře. Ice Bucket Challenge, Cold a Dynamite, ok, co se stane? Ježiši. Co to sakra bylo, kámo. Tomu se někde smát. To byla lidská blbost, jakože, ale fakt velká. Vem se to, pojď. A zabij ho! No. Škoda. Aha, tak, karma. No, ten Mortis trošku dostal přes to. Mortis je mrtvej, bohužel. Co tady máme? Spike proti Sproutovi. Dobře. Ať tam nejde, On do toho vběhne. Nebo on chce ten bot, nebo co chce? To je totiž ještě jen bot, já to vidím. Mě zajímá, co tady stane teda, prosím vás. Co tady máme? Ježiš, kámo, tohle je docela riskantní. Ok, rozbil si zdržku, ale nepropadl si podle, tak buď rád. Když použiješ 100% svého mozku, Tara Ultina zničí dobře. A k čemu to bylo? Já se omlouvám, ale u tohle se nechci zmát, to je spíš blbý nebo hloupý. K čemu by tohle bylo? Já nevím důvod, jako proč, asi proč, no. Nech se k důvodu, dobře, úžasný. Paráda. Tak, co tady máme? Daryl, Dynamite, Colt, tref ten gol. On to netrefil, Ježíši Kriste. On to myslel. No, to není k smíku, to je k pláči spíš. A pojď. Wow, no, vidíš, nakonec to trefil Daryl. Aspoň někdo je tady použitelný v tom týmu. Ok, 2v2, 1v2, ne. Ne, snad neumřou. Oni umřou nebo ne? Snad neumřou, ne? Když je tam dost těch min. No. Oka, umřeli. Tak to je nepříjemný. Dynamite proti Coltovi. No, tak se stane.
On hraje dostal proti botovi, to byl bot 1 se jmenoval ten týpek. Ten Dynamike. Kamo, toho Dynamika je potřeba zabít, kluci. Ten Dynamike. Oni ho nechtějí zabít, co? Pojď. On jim to zničil. Dynamike později toho dne. No, jako takhle vyhrát, to je, kámo, to je na oslavu, no, to chápu. Já nevím, no, proč ho nezabili prostě? Co máme dál, ok, 49%. Dobře, 30%. 25%. 18, 16, 12, 5, kámo, no. 1% tomu zbylo. 1%? Kdo vyhraje? Za A modrý tým, za B červený tým. Já myslím, že modrý tým, protože tam byla taková otázka. Dobře. No. Stále 1%, ne, neříkej mi, že toto. Ne. Oni furt žijou. Furt žijou, a kamo, jim to ničí bot. Jim to ničí ten boss. A jim to zničil ten boss. OK, když sám bugne HP bar. Má 0 HP a přitom... Dobře. Dobře. Má to trošku zabugovaný, ano, souhlasím, ale to není nic tak strašného, že ano. No, tak co? Dobře, umřel. Tak si máme. Jak za ní běží, tak stay home, hashtag korona. Ježiši, ne. Kamo, chudák ten týpek. Chudák. Jak utíká. To se mi líbí, ne? Ta Jenny, jak za ním běhá. Nebo ten Jenny? Je to ta Jenny nebo ten Jenny? Teďko reálně nevím, jakoby, ale už skončil, no. Takže tady jste asi všechno, já jsem zase zasmál, takže jo, dobře, odstraním Brawl Stars, jo, jestli to chcete vidět, tak já vám to nechci odstraňovat. Ok, tady mám Brawl Stars, vidíte to? Ne, ok. Víte co, neudělám to. Kdo to koukal až sem, tak zjistil, že jsem neodstranil Brawl Stars. Každopádně, pokud třeba příště za snímu, tak to odstraním. Já nechci stále znát Brawl Stars, chci teď nic zahrát. Takže tady to už je úplně všechno, protože já vám děkuji za snímutí. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odstraníčkem, uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.